No, já se přiznám, že jsem byla, mám koukat tam nebo tam? Tam. Že jsem byla postavená před hotovou věc, že tady budu účinkovat, ale tak pozvání jsem ráda přijela, protože to je prostě... Já nevím, jak to... Tak představu, na co se mě bude ptát, nemám, ale ve své podstatě to bude jako, nebo... Tak představu mám, protože to bude určitě něco o mé práci, o marmeládách, o knížce, takže asi tak nějak plus minus, jo, ale tak samozřejmě nechám se překvapit, třeba to bude úplně na něco jiného, tak vidíme. Nevím. No, jsem docela nervózní, ale těším se, určitě.